My vás vítáme na našem kanále Máma v Německu. A dneska jsme tady opět s challenge jídlo proti sladkostím. Přesně tak. Tohle video už jsme jednou natáčeli. Bylo celkem úspěšný a proto jsme se rozhodli, že pro vás natočíme ještě jednou toto video a také ho rozdělíme na dva díly, aby nebylo tak dlouhý a aby se na něj dalo dokoukat. A abyste to nemuseli i zítra koukat. No, takže necháme řeči a jdeme na to. A samozřejmě začínáme kámen, nůžky, papír. Takže šnik, šnak, šnik, šnak, šnuk. Kámen otupí nůžky. Takže Kačenko, necháváš si svoje jídlo nebo si to moje? To je. Takže, drahodíme. A co pa to tu bude? 3, 2, 1, teď. Jo, mama. Krevetky. Takže já mám krevetky. Já vám tady ukážu, jaký. Maminka má tyhle ty od firmy Escal, krevety, na provencálském kořeni. A Kačenka má tyhle ty. Já mám čokoládový. Mhm. Přímo kreveta je tato. Vidíš to? Ukaží na kameru. Tadle? Mhm, to je kreveta, vidíš to? Takže okoštujeme. Dobře. Mhm. Výborný. Trošku studený už, ale není moc dobrý. Já mám krevety. Jako čokoláda. Krevety mám ráda. Ještě nemůžeš na to. Moc dobrý. Tak, ty si hodně košečky od mě? Pojď, dej. Pojď. Ještě to prubneme. Já mám ráda s bílou čokoládou, tak já si ukoštu mořského koníčka. Já nechci. Trochu. Až to dojím. Tam je provencálské koření a na másle jsou dělané. Jsou dobrý. Jsou ze ryby? No ty chytneš u moři, to je taková. Přišelka, přišera mořská, malinká ale. To je zakroucená. No nebo koštulete. Dobře, jen kousíček. Lepší než ocásek je hlavička. Víš? Ne, to se pozná. Ten širší konec. No, není špatná, má jen zkus. Ty se kousneš do ní už. Jednou kousla teda, jo? Takže jdeme dál. A máme tady další kolo. A samozřejmě co jiného než kámen, nůžky, papír. Takže šnik, šnak, šnuk. Tak zase vyhrála maminka, zase předtím ty. Jo, předtím. Takže já jsem vyhrála, takže já si nechám svoje. 3, 2, 1, teď! Jo! Mrkvičky! Jo! Já mám na dort mrkve, to vím. Ano, já mám klasickou mrkev, tu nemusím moc dlouho představovat. A Kačenka má... Tyhle ty malinký mrkvičky na dort a takhle vypadají. To jsou ty zdobítka, marcipánový. Jo. Hej, marcipánový zdobítka od firmy Günthard. Já si je dám. Takže okoštujeme tedyku. No. Výborná. Já jí teď chci dám do sítěnky. Budeš taky papa? Tak počkej. Tak ti dám do sítěnky za chviličku, jo? A tohle ta mrkev je fakt dobrá. Jako. Takže, ale já mám radši normální mrkev. Takže já dávám bod normálně a ty taky normálně. Takže jak vidíte, jdeme na další kolo. Které zkrostila mrkvičku? To je velice zdravá. A my se pouštíme do dalšího kola. Šnik, šnak, šnuk. Maminka vyhrála. A já si nechám svoji. Dobře. 3, 2, 1, teď. Jo, já mám vždycky
klasické hranolky. Já mám tady klasické hranolky. To jsou hranolky z Kauflandu. Já mám tyhle cty. Tyhle cty. Ahoj, tady je limonáda. Kačenka má limonádový hranolky. A teďka bere hranolky, mámě. Ty mám teď dělat takhle tu světlo. Která není opečená, víš? Ta je malinko, ne? Já můžu hodit. Takže tady jsou vlastně hranolky ve čtyřech příchutích. A takhle vypadají, je to různý. To je zvědavá, já jsem to v životě neměla. My jsme vlastně měli to Ahoj Brauze a Brauze jsme měli pití, takovou limonádu. A to vůbec nebylo dobrý. Bylo strašný. No, ani nic to nepřeměnilo. Takže, je to dobrý? Můžu taky jednu? No jako voní to, jako vytacit. No, nechom. A pálí to? Je malinko. Pálí to malinko? Pálí to malinko? Ale je to dobrý. Dá se to dobře zkousat. Skoro vůbec to nepálí. No. Skoro vůbec to nepálí, ale chtělo by to zapálit. No jako, je to dobrý. Tak jako mě osobně víc chutnají bombony. Co to bude nejlepší? Taky. Ale já měla tohle ty malinový. To jsou dobrý. Já jsem měla zelený, co jsou lepší. A máme tady další kolo, už ani nevím jaký. Já vím třetí. Ne. Čtvrtý? No to nevadí. Diváci se to spočítají. A jdeme na to. Takže šlik, šnak, šluk. Šlik, šnak, šluk. Kačka mi obalila. Takže chceš vyměnit, anebo si necháváš? Vyměnit. Takže. Tři, dva, jedna, pět. Pěkné. Máme hrušky. Takže já mám speciálně opravdovou hrušku. A i jsem ji tak pokrájela pro nás větší kousky a pro Teresku malý kousíčky. Já mám tyhle ty sušenkový. To může i Tereska, to je speciálně pro Teresku. Tyhle ty, je to v biokvalitě a je to asi od 8. měsíce, ne, od jednoho roka. Takže tak to vypadá. Já zkusím jednu. A jsou v tom hrušky a jabutky. A vypadá, a je to i hruška tvar. Já vám ji ukážu, má oči. Takže já už to nic normálně. Zkusím. Teď tady se nečak celou. Do ručičky. No, teď. Tak, maminka si taky dá jednu. Špatá. Takový vlhký jsou. Může to jít? Bez chutě. Já dám to vají. Tak já jsem pro normální hrušku, přátelé. Která ti vychutná? Normální. A máme tady další kolo. Takže jdeme na to. Šlik, šnak, šluk. Takže maminka vyhrála. Svoboda. A já si budu měnit. Takže tři, dva, jedna, teď. O, co to jako je? To je nějaká bageta. Já mám bagetky, nějaký disco bitch. Biskupský chlebíček takovej. Mi vypadá teda jako bagetka, že? Jsou nahoře takové lentilky, čokoláda a td. A kačka má od doktora Edkra bistro bagetka. Takže jdeme okoštovat, kači. Ne, to je kousek. Já si ulomím kousek. Jo, ve výšku koukám, že je i kousek asi karama, nebo co to je. Aha. Může jednou i kousek. Asi víc ne. Už to smrdí. Máš příchuť? Mocele. Klasik.
ajdám, cheddar, tomátní, 4 rajčata, síry, 3 druhy sýrů. Ajdám, cheddar a mozzarella. No. Takže, jak chutná? Ne. Pokoštu tohle. Dobrá. To jsi to koštla teda tohleto, co to je? Dneska má běrné, viď? Co říká běrné? Hruška. Hruško. Mně chutná. Mně chutná. Jako akorát teda by na to nemusela být nějaká kamera, co jsem tam dávají. Ale mě chutná. Ale to bez firma. Jak ti chutná? Co? Tohle. Jak ti chutná tato bagetka? Líp než ta. Tak, takže Kačenka dává od této bagetce. A já dávám této. A to věc dá zrovna. Já jsem. To je špatný, jo? O, určitě už máš žízeň. Napijá se do všečku, jo? Chceš ještě, vy? To stačí? Ještě ne, jo? To stačí. No, tak ještě tady. Mami, rovnou můžeš tát se přinést pití. Už žádný skoro nemá.